o pejskovi a kočičce, jak si mili podlahu. To bylo tenkrát, když pejsek a kočička ještě spolu hospodařili. Měli u lesa svůj malý domeček a tam spolu bydleli a chtěli všechno dělat tak, jak to dělají velcí lidé. Ale oni to vždycky tak neuměli, protože mají malé a nešikovné tlapičky a na těch tlapičkách nemají prsty, jako má člověk, jenom takové malé polštářky a na nich drápky. A tak nemohli dělat všechno tak, jak to dělají lidé. A do školy nechodili, protože škola není pro zvířátka. Ba ne, to ne. Co myslíte? Ta je jen pro děti. A tak to u nich v tom jejich bytě. Vypadalo všelijak. Něco udělali dobře a něco zasné. A tak tam mývali někdy také trochu nepořádek. A tak jednoho dne viděli, že mají ve svém domečku tu ze špinavou podlahu. Poslouchej, pejsku, povídá kočička. Máme tu nějak špinavou podlahu. Toky se mně zdá. Že už je nějak moc špinavá, povídá Pejsek. Jenom se koukni, jak mám od té špinavé podlahy umazané tlapky. Tu ze špinavé je máš, povídala kočička. Fuj, to je hanba, musíme tu podlahu umít. To přece lidé nemají takovou špinavou podlahu. Tí ji někdy míjí. Dobrá řekl na to Pejsek, ale jak to uděláme? To je přece lehké, řekla kočička. Ty jdi pro vodu a já obstarám to ostatní. Pejsek šel s hrncem pro vodu a kočička vytáhla ze svého kufříku kus mídla a položila to mídlo na stůl. Pak si šla pro něco do komory. Měla tam asi schovaný kousek uzené myši. Zatím přišel Pejsek s vodou a vidí něco ležet na stole. Rozbalí to a bylo to nějaké růžové. Hoho, to bude něco dobrého. Povídá si Pejsek a jak měl na to chuť, tak si celý ten kus. Strčil do huby a začal kousat. Ale chutnalo to nějak nedobře. Zatím přišla kočička a slyší, že Pejsek nějak divně prská. Podívá se na něj a vidí, že Pejsek má plnou hubu pěny a z očí mu tekly slzy. I pro pána, křičela kočička. Co se to pejsku s tebou děje? Vždyť ty jsi nějaký nemocný, vždyť ti kape zuby pěna. Co to s tebou je? Ale, povídá pejsek, našel jsem tu něco na stole a myslel jsem, že je to nějaký sír nebo nějaké cukroví, tak jsem to sněd ale ono to strašně štípe a dělá se mě z toho v hubě pěna. Ty jsi ale hloupý, zlobila se kočička. Vždyť to bylo mídlo a mídlo je přece k mytí a ne k jídlu. Aha, řekl pejsek, proto to tak štípalo. Mm, au, au, toto to štípe, toto to štípe. Napíj se hodně vody, poradila mu kočička. Potom to přestane štípat. Pejsek se napil, až všechnu vodu vypil. I štípat to přestalo, ale pěny bylo moc. Tak si šel utřít čumák o trávu a pak musel jít znova pro vodu, protože všechnu vypil a už žádnou neměli. Kočička měla jednu korunu a šla koupit nové mídlo. – Tohle už nesním, řekl pejsek, když kočička přinesla to nové mídlo. – Ale jak pak to uděláme, když tu nemáme žádný kartáč? – Na to už jsem myslila, povídá kočička, však ty máš na sobě takové hrubé a ježaté chlupy, jako jsou na kartáči, a tak můžeme tu podlahu vydrhnout tebou. Dobrá, řekl Pejsek. A kočička vzala mídlo a hrnec s vodou, klekla na zem, vzala pejska jako kartáč a vydrhla pejskem celou podlahu. Podlaha byla celá mokrá a moc čistá také nebyla. Hm, měli bychom ji ještě něčím suchým vytřít, povídá kočička. Hm, tak víš, co, řekl pejsek. Já už jsem docela mokrý, ale ty jsi suchá a máš takové pěkné měkké chloupky na sobě. To je jako ten nejlepší ručník teď zas vezmu já tebe a vysuším tebou podlahu. Vzal kočičku a vytřel celou podlahu kočičkou. Podlaha byla teď umytá a suchá, ale za to pejsek a kočička byly mokří a strašně špinaví od toho, jak jeden druhým tu podlahu mili. Jako kdyby pejsek byl kartáč, a kočička utěrka. No, to vypadáme, řekli si oba, když se na sebe podívali. Podlahu teď máme čistou, ale za to my jsme teď špinaví. Takhle přece nemůžeme být, to by se nám každý smál. Musíme se vyprat. Vypereme se, jako se pere prádlo, řekl Pejse ty kočičko, vypereš mne a až budu vypraný, tak zas já vyperu tebe. Dobrá, řekla kočička. Nanosili si donecek vody a vzali si na to valchu. Pejsek vlezl do vany a kočička ho vyprala. Drhla ho na té valše tak silně, že jí pejsek prosil, ať tolik netlačí, že by se mu mohli do sebe zamotat nohy. Když byl pejsek umytý, vlezla zas do necek kočička a pejsek ji vypral a tlačil tak silně, že ho prosila, aby jí na té valše tolik nedřel, že jí vydře do kožichu díru. Potom jeden druhého vyždímali. A teď se usušíme, řekla kočička. Uchystali si šňůry na prádlo. Nejdřív pověsíš na šňůru ty mne a až budu vyset, tak slezu a pověsím za tebe, řekla kočička Pejskovi. Pejsek vzal kočičku a pověsil ji na šňůru, jako se věší prádlo. Ani na to nepotřebovali kolíčky, protože se na té šňůře mohly držet drápky. Když kočička už vysela, slezla zase ze šňůry dolů a pověsila pejska. Tak tam vysely oba dva a sluníčko na ně pěkně svítilo. Svítí na nás sluníčko, povídá pejsek, to brzo uschnem. Jen to řekl a začalo pršet. Prší, křičeli pejsek a kočička, zmokne nám prádlo, Musíme je sundat. Honem skočili oba z té šňůry dolů a běželi domů schovat se pod střechu. Prší ještě? povídala kočička. Už přes stolu, řekl Pejsek, a opravdu, už zase svítilo sluníčko. Tak si zase pověsíme prádlo, povídala kočička. Tak šli a pověsili se zase na šňůru. Nejdřív pověsil pejsek kočičku a když vysela, tak zase slezla a pověsila pejska. Tak tam oba na té šňůře vysely, jako vysí prádlo a libovali si, že zase svítí sluníčko a že jim pěkně uschne prádlo. A zase začalo pršet. Prší! Zmokne nám prádlo! Volali pejsek s kočičkou a běželi se schovat. A pak zase svítilo sluníčko, tak se zas na tu šňůru pověsili, pak zase pršelo, tak utekli. A pak zas bylo sluníčko, tak se zas pověsili. A tak to šlo až do večera. A to už byly oba docela suší. Prádlo máme suché, řekli si, tak je dáme do koše. Tak si vlezli do koše, ale se jim chtělo spát. Tak tam usnuli a oba se v tom koši krásně vyspali až do rána.